Škola EduKanet nabízí 3 stupně vzdělávání, a to od mateřské přes základní až po střední školu obor gymnázium a informační technologie. Během výuky tu kladou velký důraz na individuální přístup ke každému studentovi. Jedná se především o formativní hodnocení, díky kterému hledáme u každého žáka jeho potenciál, jeho silné stránky a hledáme cestu tak, abychom ho mohli rozvíjet. Naše žáky nehodnotíme známkami. Pro nás je důležité, aby děti měly viditelný pokrok, proto používáme bodové nebo procentuální hodnocení v kombinaci právě s tím formativním hodnocením, na kterém se podílí i jednotliví žáci. Naše výuka je podpořena výukou pomocí rodilých mluvčích. Máme rodilé mluvčí z Ameriky, máme rodilé mluvčí z Velké Británie, Austrálie. A proč jsou tady? Je to hlavně z toho důvodu, že potom, co máme rozšířenější výuku anglického jazyka na prvním stupni, to znamená třídy 1 až 5, tak navazujeme takzvaným studiem bilingvním. Bilingvní výuka nabízí možnost studovat žákům 6. až 9. ročníků téměř všechny předměty v anglickém i českém jazyce. Cílem je naučit studenty v cizím jazyce i přemýšlet. Potom, když jsou děti v 9. třídě, se mohou rozhodnout, jestli pokud u nás zůstávají, tak jestli budou chtít studovat na gymnáziu s normální výukou v češtině, kde angličtina sice je podpořená rodilými mluvčími, ale má normální časovou dataci, tak jako na každém jiném gymnáziu. A nebo jestli chtějí studovat v bilingvní třídě, to znamená, že ten program jim pokračuje na gymnáziu až do toho maturitního ročníku v obou jazycích. Kromě angličtiny se na škole vyučuje také němčina, španělština nebo italština. V plánu jsou ale i další jazyky, jako například francouzština nebo ruština. Kromě volby jazyků si mohou studenti vybrat i volitelné semináře. Já osobně jsem si vybrala angličtinu, protože bych se nadále chtěla v ní zlepšovat. A dále jsem si zvolila například filmový seminář, protože bych se ráda hlásila i na produkci na FAMU. Volitelné předměty jsem si, teda semináře jsem si vybrala kriminalistiku, protože mě vždycky bavilo, samozřejmě koukat na ty kriminálky, ale v reálném životě to tak není. Ale vždycky mě bavilo prostě všechno ohledně toho, co se dělo, i práva a tak. Jednou z velkých výhod školy EduKanet je menší počet dětí ve třídách. To sebou přináší mnoho výhod. Z obecného hlediska se v menších třídách žáci rychleji učí, více se soustředí na svoji práci a na pokyny učitele. Podstatné ale je, že učitel má více času se dětem individuálně věnovat a díky tomu pak vzniká mezi dítětem a učitelem důvěra, která je vlastně nejpodstatnější a klíčová nejen ve společné komunikaci, ale i v celém vzdělávacím procesu. Škola nabízí také výuku pomocí moderních technologií či nespočet takzvaných výjezdových týdnů. Více podrobností o škole se dozvíte na jejich webových stránkách, Facebooku či Instagramu.